Zdravím tady Teril, normálně přijde vám video o svém životě s bipolární afektivní poruchou a dneska budeme řešit otázku alkoholu. A tohle se týká nejenom mé diagnózy, ale v podstatě jakýchkoliv psychických poruch, protože samozřejmě návykové látky a psychické nemoci jsou spolu mnohem spjatější, než by spousta lidí původně řeklo. A o tom se dneska pobavíme z pohledu pacienta, z pohledu mě a z mojí zkušeností, kterou s alkoholem konkrétně mám. Samozřejmě pokud chcete mít větší přehled o tom, co dělám a jaké videa plánuju, tak mě můžete sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. A pokud chcete dále podpořit moji tvorbu, tak můžete dát like, komentář anebo i odběr mých videí. Nicméně zpátky k tématu. Tohle je věc, kterou se mnou řeší spousta z vás vlastně v komentáři nebo ve zprávách, když zmíním, že prostě se občas napiju alkoholu, tak hodně lidí je pohoršeno, jak to, že s touto diagnózou si občas to pivko dám, takže k tomuhle se vyjádřím v dnešním videu. Dneska už to není tak běžné, což jsem ráda, že v podstatě mladší generace pije a kouří mnohem, mnohem méně. Sice je stále problém s tvrdšími návykovými látkami, ale dneska se budeme bavit o těch lehkých drogách, dalo by se říct. Proč mají lidé s psychickými poruchami sklony k tomu nějaké návykové látky užívat? Je to hlavně kvůli tomu, že pokud člověk například zná svoji diagnózu nebo prostě neví, jak se poprat s depresí nebo s úzkostmi, tak hledá jakékoliv způsoby, aby ty symptomy potlačil a je mu celkem jedno, jestli dlouhodobě nebo krátkodobě. Zkrátka je zajímavé, jak lidé se bojí psychiatrických léků, ale zároveň jsou jinak ochotni do sebe cpát, Bůh ví co a v Bůh ví jaké množství. A proto není divu, že u lidí, u kterých se řeší primárně závislost na nějakých látkách, se časem ukáže, že měli vlastně předtím, než začali užívat, jiné psychické problémy, které právě nevěděli, jak jinak řešit. Takzvaná výhoda sebemedikace je v tom, že samozřejmě si nepřipadáte jako psychicky nemocný, pokud se občas napijete na to, že máte prostě velmi špatnou náladu, nebo že chcete prostě utíkat před svým životem a na chvilku zapomenout na svůj každodenní život. Je to hlavně o tom, že samozřejmě čím vážnější psychická porucha je, tím více jí návykové látky škodí, speciálně alkohol, protože u něho máme pocit, že prostě stejně pijou všichni, nebo cigarety kouří všichni, to není prostě žádný velký problém, speciálně u nás v České republice je to normalizováno o to víc. A přesně takhle jsem to vždycky brala já, protože 10 let zpátky, když mi bylo prostě 21, tak se ještě kouřilo v hospodách, lidé začínali prostě pít od dost útlého věku, chodilo se na koncerty, chodilo se mezi lidi. A když chodíte mezi lidi, tak samozřejmě jde se prostě na pivo, aby jsme se potkali s dalšími lidmi, s dalšími kamarády a takhle to bylo i za mě a v podstatě je to tak i doteď. Moji vrstevníci doteď dost nadužívají přísun piv, vína, různých panáků a tak, je to prostě strašně normalizované, včetně normálních cigaret, protože za mě fakt to bylo o tom, že přijdete do narvané hospody, kde je prostě všechno zakouřeno, že ani pomalu nevidíte stěny. K tomu se dává pár piveček, k tomu se dává pár společenských panáků, do toho se hraje šipky, fotbálek a když hospoda zavře ve velmi pozdních hodinách, tak tu vždycky byla možnost i do non-stopu, které dneska už v podstatě vymizely. Takže nebylo nic neobvyklého, když jsme prostě opouštěli non-stop v 9 ráno a potom nebyli schopni celý den normálně fungovat a večer se znova začalo pít, speciálně na vysoké škole, když studenti bydlí na privátních bytech a tak nějak nejsou hlídáni svými rodiči, abych tak řekla. Pro normální lidi, kteří vlastně psychické problémy nemají, tohle to vlastně nemusí znamenat nic tragického, nic katastrofického, ale na druhou stranu nesmíme zapomínat na to, že alkohol je depresant, takzvaný depresant, což znamená, že dokáže prostě navodit depresivní náladu i lidem, kteří s depresemi normálně problémy úplně nemají. Takže nedá se říct, že by prostě alkohol nebyl škodlivý i pro lidi bez psychických problémů. Stejně jako ostatní návykové látky je tohleto jed jako každý jiný. Čím více ho spotřebujete, tím horší kocovinu druhý den máte, tím více v podstatě jste dehydratovaní. K tomu se přidává bolest hlav, nemůžete jíst, vracíte a tak dále. A já postupně s časem mývala samozřejmě kocoviny horší a horší, ale v tom pití jsem prostě neviděla problém, protože všichni pili. Ale v té době jsem nevěděla, že mám bipolární afektivní poruchu, měla jsem nějaké problémy, ale často jsem je právě přisuzovala alkoholu, protože to, když pravidelně užíváte, když pravidelně pijete, tak jak jsem řekla, ty depresivní stavy mývají i lidé, kteří tyhle ty pomoci neměli. Tím pádem se moje bipolární symptomy
schovávali právě za užívání alkoholu, že jsem si myslela, že tyhle ty divné nálady mám prostě z tohohle, že je to součást kocoviny nebo součást toho, že jsem se přepila ten daný den. Například se mi potom začalo stávat, že jsem chytala panické ataky a nebo úzkosti z ničeho nic, jsem se potom rozbrečela a prostě odešla z hospody třeba bez placení a zaplatila až druhý den. A myslela jsem si, že je to tím, že mi alkohol prostě nesednul. A tím, jak jsme pili často, tak bylo fakt těžké rozeznat, co je, jaké je moje střízlivé já a jestli třeba tyhle ty problémy bych měla i bez toho, abych pila. A potom už to byl jenom krůček samozřejmě k cigaretám nebo ke zkoušení mariánky a tak dále a tak dále. Nic tvrdšího jsem vlastně nebrala a jsem za to nakonec ráda, protože myslím, že by mi to rozhodilo prostě hlavu ještě o to víc. K tomuhle ten alkohol naprosto stačil, opět působí to strašně nevinně. A nikdo nechce slyšet, že má prostě sklony k alkoholismu nebo že prostě v podstatě alkoholik je, když například prostě třikrát do týdne musí pít a musí tím prostě zapít třeba špatné nálady, potřebuje alkohol ke slavení. Potřebuje alkohol ke každé vhodné i nevhodné příležitosti a nepřemýšlí nad tím, že se vlastně vzdaluje a vyhýbá svým problémům, které by za střízlivá prostě o to víc řešil. Je to způsob, jak prostě vypnout hlavu, ale nefunguje to dlouhodobě a často potom druhý den je to jako se všemi drogami. Když pijete, tak jste prostě nahypovaní a na chvíli zapomenete, ale jak spadnete dolů, tak je vaše tělo a hlava vyčerpané a vlastně je vám o to hůř. Samozřejmě kolem mě lidi pili mnohem víc než já a proto jsem samozřejmě svůj problém tak nějak vždycky zmenšovala, že to není tak hrozné, ale když se na to podívám zpětně, tak dost bylo, protože i tak jsem pila až moc často a až moc ve velké míře. A na tohle bylo poukázáno až v momentě, kdy jsem prostě v tom nejhorším skončila na psychiatrii a řešili jsme moji diagnózu. Speciálně v momentě, kdy mi byly napsány léky. Několikrát jsem zmínila, že prostě předtím, než jsem ty léky začala brát, že celkem dost piju a už to se psychiatrům samozřejmě nelíbilo. A teď zase začínáme to téma sebediagnóz, když si prostě lidi nemoce diagnostikují sami. Protože aby bylo možné nějaké dání diagnózy, tak k tomu vás musí prostě psychiatr vidět i ve střízlivém stavu. Protože spousta těch problémů může být způsobena třeba jenom alkoholem a pak se ukáže, že za střízlivé vlastně tyhle ty problémy vůbec nemáte. A tím pádem na vás třeba ty diagnózy potom nesedí. Že pro mě bylo prostě důležité vypozorovat, jestli ty psychické problémy mám i zastřízlivo. A nakonec o pár let později jsem opravdu začala brát antipsychotika a stabilizátory nálady, což jsou hodně, hodně silné léky, které vás prostě po jedné tablece do půl hodiny totálně uspí. Takže já je všechny beru na večer a beru stovky miligramů. Opravdu to nejsou prostě léky, se kterými bych si úplně zahrávala. A když jsem je brát začala, tak jsem prostě pociťovala, jak silné jsou. A vyústilo to v to, že na pár měsíců jsem opravdu vynechala alkohol úplně a vlastně cigarety taky, protože jsem cítila, jak mi to velmi, velmi ovlivňuje hlavu a vlastně fungování a jak mi to prostě zpomaluje, nebo některé symptomy mi to i zhoršilo krátkodobě. Trvá fakt dlouho, než si na tak silné léky tělo zvykne, ale v momentě, kdy si moje tělo zvyklo, třeba za 5 měsíců, a vlastně ty vedlejší účinky ze zvykání si na léky vlastně vymizely, tak jsem opět začala tak jakože občas si dávat pivko. A dal by se říct, že to takhle mám doteď. Nebudu tady před vámi hrát, že jsem prostě dokonalý pacient a že 100% dodržuju všechno, co prostě v těchto videích říkám. To, co říkám ve videích, takhle by to správně mělo být, nebo to je prostě ta zlatá cesta, ta nejzdravější cesta, ale nikdo z nás prostě není dokonalý a nikdo z nás nedělá všechno naprosto správně. A tohle je vrtoch, který mám já. A k tomu se dostáváme k vašim poznámkám, že to, že piju na léky, tak v podstatě mi může totálně zhuntovat tělo. Co mi řekli moji psychiatři, tak se můžu občas jako pivko dát nebo prostě pár pivek, ale musím vždycky počítat s tím, že alkohol dělá hlavně to, že vám zhoršuje symptomy bipolární poruchy a hlavně vede k tomu, že jste unavenější a trošku více zmatenější a tak. To je prostě hlavní věc, co s vámi alkohol dělá. A já to pociťuju speciálně v mánii. Teďka se vám musím přiznat, byla jsem vypomány 3 týdny, nebo stále jsem, skoro měsíc. A opět i po těch letech, co prostě se to snažím léčit dobře, tak jsem propadla
tím, že jsem se snažila nějak regulovat svůj stav, tím, že jsem prostě o to víc kouřila cigarety nebo o to víc jsem prostě pila. A bylo to dáno taky tím, že jsem nebyla schopná zastavit a celý den jsem dělala všechno možné, nebyla jsem schopná odpočívat a potom, když byl večer a já měla prostě třeba 3 hodinky předtím, než jsem prostě měla jít spát, tak jsem, než abych byla doma a odpočívala, tak jsem prostě radši vypadla ven, protože nějakého odpočinku jsem opravdu nebyla schopná, takže jsem prostě si šla sednout s kamarády, kteří pijí dost často a občas jsem se tam prostě zjevila a bavila jsem se s nimi a tak a snažila jsem se zastavit. Jenomže to, co to se mnou opravdu udělalo, bylo, že jsem byla nahypovaná vlastně o to víc. Tak nějak jsem se přemlouvala, že to dělám kvůli tomu, abych se sklidnila, ale právě naopak ty symptomy hypomanie mi to zhoršovalo. Sice nakonec vždycky, když jsem si večer dala léky, tak jsem díky bohu usla, takže proto se mi ta mánie nerozjela tolik. A samozřejmě vím, že tohle to je špatně, ale kolikrát, pokud se dívají bipolárové, tak ví, že ta sebekontrola v mánii a v depresi pomalu odejde jako první, protože je to prostě příliš silné a nedá se s tím nic dělat, nedá se to zastavit. Ty, co taky takhle prostě občas zaškobrtají tady v těchto těch ohledech, tak já to mám taky. A tyhle ty záseky prostě k životu patří, jak jsem řekla, je zbytečné se prostě obviňovat a bičovat za to, že občas takhle jako uletíte. Tam jde o to, abyste si takhle neujížděli prostě dlouhodobě, protože potom opravdu ty psychiatrické léky v kombinaci s alkoholem vám samozřejmě ničí i tělo. Záleží, v jaké míře pijete a jak často pijete. A u deprese vlastně to samé, když se prostě probudíte po prokaleném večeru noci, tak ty depresivní symptomy jsou potom mnohem silnější a hůř se z toho prostě dostává. A já sama žiju s tím, že vím, že pokaždé, když jdu prostě si dát pivko nebo prostě pár pivek, tak riskuji to, že se můj stav zhorší. Prostě si hraju s ohněm tady v tomhletom ohledu. No ale proč tohleto video primárně dělám? Momentálně jsem šla trošičku do sebe a řekla jsem si, že s tímhletím chci něco dělat. Začala jsem vlastně cvičit, ale jako každý člověk s psychickými poruchami mám samozřejmě sklony k návykovým látkám a mám sklony k tomu, že si prostě vytvářím hyperfixaci a nebo prostě závislost vlastně na čemkoliv. Ať už je to prostě činnost, koníček, anebo právě tohle, jsem schopná se na to velmi rychle upnout. Takže můj přístup v podstatě je zkusit tenhle ten zlozvyk nahradit něčím zdravějším. Takže jsem začala cvičit. Vím, že prostě kávy se nikdy nevzdám, vím, že skončit s cigaretami je samozřejmě těžší, tak jsem si řekla, že to, co musí odejít, je alkohol. Nechci říct úplně odejít, ale zkrátka to omezit ve velké, velké míře. Speciálně po téhle hypománii, kdy jsem byla venku prostě fakt často, fakt nezdravě často, tak jsem chtěla zkusit, jaké to je opravdu být v té své střízlivosti a před těmi symptomy prostě neutíkat a snažit se je vyřešit nějakým zdravým způsobem. Takže poprvé v životě jsem si řekla, že zkusím trošku abstinovat. Trošku říkám proto, že utnout všechno ze dne na den může vlastně vést k tomu, že prostě potom si ujedete a nastane prostě ten jojo efekt, že potom nakonec zase přepijete, protože jste si něco odpírali tak dlouho. Takže třeba jsem byla na vernisáži a dala jsem si prostě ty 2 decky vína, když jsem tam byla, ale potom o to míň jsem vlastně pila. Já se samozřejmě snažím svoji hlavu trošku zmást a tím pádem prostě jsem začala pít birely a prostě jsem si je nalila do 0,5 litru, abych měla ten pocit a zjistila jsem zajímavou věc a to je, že ve výsledku já chodím ven vlastně ne proto, abych pila, ale abych se viděla s lidmi, protože jsem společenská dost, ale vlastně ten alkohol k tomu úplně nepotřebuju. A druhá věc je, že když prostě omezíte alkohol, tak nepotřebujete prostě vysedávat a bavit se prostě s lidmi celé večery prostě až do rána. Fakt vám stačí ten 2hodinový kvalitní rozhovor s někým prostě o životě a o tom, jak se mají a tak. A potom prostě jdu s čistým svědomím hezky domů, vím, že se prostě vyspím, vím, že druhý den jsem schopná vstát brzo, což je pro mě strašně důležité, protože mám věci, kterým se chci věnovat, mám prostě ostatní koníčky, což taky hraje prostě velký faktor, že neutíkáte k pití pokaždé, když se nudíte a snažíte se zabavit prostě něčím jiným.
dalo by se říct, že tím cvičením jsem ten alkohol nahradila a stalo se přesně to, jak jsem řekla, co se u mě stává a dost jsem se fixovala na to cvičení a baví mě to a strašně ráda vidím ty pokroky, které dělám. Kdežto u pití alkoholu bych samozřejmě žádné pokroky neviděla. A je mi vlastně mnohem líp a tím, že před těmi symptomy vlastně neutíkám, tak o to slabší jsou, bych řekla, že fakt jako to pití to ještě o to víc umocňovalo a budu se to snažit prostě udržet co nejdýl, pokud to půjde. Protože u bipolární poruchy je nejenom riziko toho, že si lidé vezmu život, ale to riziko předávkování je taky velice veliké. Když se podíváme například na Klub 27, tak tam je bipoláru spoustu. Takže tímto bych chtěla říct, prostě nevyčítejte si, když si občas nějaké pivko dáte a tak, ono to jako není zas tak hrozné, ale na druhou stranu, ta míra je strašně důležitá a ve výsledku, i když vám to možná nepřipadá, tak ten alkohol vůbec nepotřebujete, jenom je potřeba tady tenhle ten zlozvyk nahradit něčím zdravějším, nějakou jinou činností ideálně. A samozřejmě snažit se neutíkat sami před sebou a před svými problémy, ale řešit je co nejdřív, v sobě si vyřešit věci, které vás prostě trápí, opět od toho je tu i terapie, pokud prostě na chvilku zahodíte svoji hrdost a přiznáte si, že OK, možná by mi tady tohle to mohlo pomoct. A možná právě alkohol zakrýval to, že některé věci opravdu nejsou nebo nebyly v pořádku a je potřeba to řešit. Takže děkuji za pozornost, pokud máte nějaké historky tady na tohleto téma, tak samozřejmě můžete napsat do komentářů, můžeme se o tom pobavit. A s vámi se uvidím v dalším videu, takže s chaosem duši a krdlem v vlasech. Zdravím já. Čau, čau.